Navštívili jsme pekárnu v Radotíně, je tam pan Fischer, je to živnostník. Já jsem ho navštívil hlavně proto, že každé ráno jím tenhle 100% žitný chleba. Já myslím, že to nejlepší žitný chleba, který vůbec tady je na trhu, protože vydrží až 5 dní a je velice vzdušný a je zkrátka skvělý a hlavně je 100% žitný. Já se snažím zdravě stravovat, takže každé ráno mám ovčí jogurt, žitný chleba a jabko. A pan Fischer vlastně má tu pekárnu, má tam jenom 3 zaměstnance a dělá to všechno ručně. Takže to nebyl jediný důvod ty návštěvy. Samozřejmě chtěl jsem s ním mluvit, aby nám sdělil, jak to vlastně je ze živnostníky. Dal jsem mu tenhle balíček, který jsme připravili pro živnostníky. Pan Havlíček je hlavní nositel, paní Šilerová, je tam vlastně těch 10 opatření. Podpora rodinného podnikání, jednodušší rozjezd firmy, změny v zákonech jen 2x ročně, konec daňovým výjimkám, jednotná databáze formuláře, všechny povinnosti na jednom místě, omezení statistických průzkumů, jednodušší a nižší daně nejen pro malé firmy, kompenzace exekučních nákladů a vstřícnější stavební úřad. My už postupně to plníme a jeho samozřejmě největší problém, že nemá lidi. Samozřejmě mi vykládal o zkušenostech, jak je to v rámci těch ukrajinských kvót a to nebyly úplně pozitivní informace. Pro nás je důležité samozřejmě mít tu zpětnou vazbu od živnostníků a samozřejmě my budeme pokračovat v nějaký debatě ještě spolu ohledně toho živnostnického balíčku, protože taky neměl dost informací a je proto náš úkol, aby jsme to vlastně rozšiřovali mezi živnostníky.